jen tak jezdím na svým brake desce a pak mě napadlo. Ty brdě, na ty císte jsem ještě nedával lámaný borstel směrem nahoru, no tak to zkusíme, já? Co ty jsi za kolik? Ty na mě. Co já na tebe vezmu, a teďka si stoupneš sem a natočíš mě a Iva, jak jdeme zároveň po jedný tyči, to bude v píči. Tam? A, semka. Brave vychytávka, víš? Já jsem zvedej. Čau ty brave skateboardere, co tam umíš na první? Lipslide. To chci vidět. A já. Jsi brave skateboard, že? Jsem brave skateboard. Jsi v týmu. Díky. Máš zač. Co čumíš? Dáš něco? Já? Pojď. To je kurva. Jedem. Tož to je husté. Vlastně si Něco bude. Zarvoj to. Jsi přijel, brácho. Co tady hajluješ, vole? No to najelu, tady máme plácám, vole. Hlavu, To přijde o prázdninách. Protože to nechápeš, ale Co? když na tebe jde můj pes, prostě uděláš tak a on skočí tak vysoko. Tak. No, já mám kompas akorát, no. Já si nepodá desku. Tak pojď. Hecovačka? Jo, pojď, dej to. Jsi v televizi. No a ty to kurva dej. No. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Počasí je koupací a lesy plný hřibů. Zvířecích pudů a žaludů z dubů. Auto slušně jede, už to má grády. Pavel nezná blížního, dcery na kamarády. Čikán je dobrý člověk, na věky kámoš.